dneska bez. Když je to někde tady. Co je tohle jako tady? Dnes kolem české vody. Proč se to jmenuje lesní domov? A kde jsme my? Lesní domov? Tady je lesní domov. Tady. Ahoj. A jsme v lesním domě. Ahoj. Česká Moravská. Morava. Třetí Morava je to svojí. Ty, co jsi napsala? Mikouska.